Teď to vidím tyve na tu část hry, kde prostě to proběhnu, abych zničil ten krystal, protože do té doby nemá vůbec smysl bojovat s těma démonama. Dej si přestávku? Proč? Tak. Co bude ještě dneska za hru? Neo. Neo. Zítra je Resident Evil 2 demo. To nemá smysl s nima bojovat vůbec, ty lidi jsou takhle overpowered. Dáme jídlo, nový video. Dáme, myslíš, jdeme žrát. Dáme jídlo, je služba, co ti zaveze jídlo. A já tady žádný stejně. Nebo asi jo, ale já nemám hlad. Hele, tenhle debílek. Pak je hnedka za rohem ten démon asesinovací. Tak. Jo, ona se tady dá otočit stěna, tam u něj jsem si všiml. Bude určitě ta cesta, ne? Tady je taky ještě jedna. To je z druhé strany. Tady to je taky z druhé strany. Ty to dělají zase složitý schválně. Jo, aha, ono mi to nenechá v animaci. Pa. Skvělý, ty vole. No, tady je to, co hledám. Takže oni tu jsou ještě i tyhle idioti. Kurňa, to je raket tohle. Co říkám, že Epic skupuje většinu her na svůj obchod, no tak mají 3 miliardy z Fortniteu, jo, a dávají lepší prostě finanční podmínky než Steam, takže jako, to je celkem jasný pro vydavatele, ty, že jo, pro vydavatele těch her. Dáš radši svoji hru na Steam, kde z ní, kde oni si vezmou prostě 30%, jen tak, jen to švihne, třetinu, ty vole, svých zisků, nebo to dáš radši na Epic, kde si od tebe vezmou o 10-15% míň, že jo. Jsou velký peníze, když jsi štěstí v milionovém biznisu. Se musím dostat k tomu krystalu, co nejrychlejší. Dělej. No. Ještě toho druhýho blbečka tady. On je ten krystal. No, tak. Tady věc je, tyhle, tady je kurva, tam už je normálně místo, kde, jo, ono tady odevří vlastně ze zadu, že jo. Dobrý, nice, tak to máme aspoň progres, takhle.
Kabelázák dole, ho vezmu. Je spousta hráčů, co jinde než na Steamu hrát nechtěj. Jako... To je jejich věc, jo. Když nechtějí hrát na Steamu. Já nevím, jo, ty služby jsou zadarmo, jediný, co tam musíš udělat je dát si uživatelský jméno, heslo a e-mail. To je doslova všechno, co musíš udělat. Ta hra stojí všude 60 euro, když vyjde. Takže když já si chci prostě zahrát novou hru, tak jako víš co, hele, jo, ideální by bylo, kdyby to bylo všechno samozřejmě jako pod jedním spouštěčem. Stejně jako by bylo ideální, kdyby všechny hry vycházely na všechny platformy v perfektní optimalizaci, ale nežijeme v ideálním světě. Ale tu hru si prostě chceš zahrát, takže mě nezničí to, že si musím ty vole založit další účet na další platformu. Máš prostě na ploše potom 5 klientů, ale jako co se dá dělat, když hraješ ty vole velký množství her? Tak nic jiného nezbývá. No, tady jsi. Sorry, jestli už to tu bylo. Díček, tady jde nějak to schodit dolů, ne? Že se pak dá vylíst rovnou nahoru, ale teď to asi nepůjde. To jste ze druhé strany, ne? Takže ty jsou tam schovaný. Bastardi. To už radši Uplay jak Epic. Já nemám ten Uplay, teda Epic Launcher, takže já nevím jak vypadá. Ale jako důvod, proč to lidi budou nenávidět, je kvůli tomu, že to je spojený s Fortnitem. Jo. Většinou, samozřejmě, logit jako to. S tím, že lidi zapomínají, že Epic Games taky udělali Unreal, že jo. Což je úplně jako... To je něco úplně jiného, to je jináčí liga. A blbeček spadnul, smash? Smash. Máš právo se ukázat na Prago Festu? A 100% ne. Prago Fest, nope. Víš, zapomíná na všechno, co Epic udělal? No, no. Fortnite je příliš silný. A tam už je další šrajn. Paráda. Ty zmrt! Paráda. Paráda, jasně že jo. Tam už je šrajn, co by se mohlo stát, vole. Co by se mohlo stát? Tak ono prej Epic má nějaký špatný privacy policy terms. Jakože... přeprodávají tvoje informace, nebo takhle, to dělají úplně všichni. Je úplně jedno, jaký máš mobil, jestli máš iPhone, ty vole, jestli máš Androida, jestli hraješ na PC nebo na PlayStationu, jestli jsi na Facebooku nebo na Twitteru. Stejně prostě oni vědějí, že jo, ti to pak hodí do reklam. Všechno, co hledáš a co chceš, tak to si ti pak příhodně zobrazuje ve formě reklam. Proto vždycky, když jdeš na stránky tyhle s pornem, tak ti tam furt soupiluje na větší péro. To není náhoda, víš? Musím proběhnout normálně to. Nesrovnávej bezpečnosti iOS a Android, prosím, očividně se v tom neorientuješ. Lmao, trigger, shit, je tady trigger, jablíčkář, poší, bacha na to, trigger.
tu! Vole, tady budu kurva padat dolů. Vyjebaný ninjové na prolejzačkách. To je level, ty vole. Dobrý den, jelikož jsem vlastníkem iPhoneu X, rád bych vám vysvětlil, v čem všem je lepší než ty vaše Androidy. Snowdena taky dostali, protože měl jablíčko. Ty vole, na poison. Já se nedostanu ty vole přes tady ve stupu, já se nedostanu přes tuhle pasáž. Ta katana bude lepší na ně. Debilci. Hoši, hoši, přestaňte mě tady. Ojebávat na tomhle kombo. Pojďte se do klidu. Tyhle dva v tomhle místě, to je tak špatný. A přitom to je takový kousek. Však toho s tím lukem se střel na dálku. Kurva. Proč to neřekne? iOS je tak zabezpečený, že díky tomu můžeme masturbovat nad fotkama Scarlett Johansson. To je jeden z mála důvodů, proč mám rád Apple. Tak, pozor. Tady někde svítne a... To tu jaký kajtyl vyběhl, takový nabůstěnej maestro. Ale jdu dolů, vole. Asi jdu pro ten zasraný checkpoint. Takže on tady tudy má nepoje projít, ne? A ne, půjde. Tady odsud už si snad i pamatuju cestu k bossovi. Sorry, ale... Později můžem. Tím krystalem dole, musím jim se říznout. Kde je? To není příjemný. Co to tam střílí, co to kurva má? Hovado tam nahoře normálně. Hele, ty za mnou nepůjdeš, ty tady zůstaň. Já ti jdu rozbít ten kámen a ty umřeš. Hotovo. Hotovo.
Mně se líbil Remaster Spyra. Remaster Spyra byl super jako z toho, byl fakt dobrý. Mě to bavilo. Já jsem jako nebyl políben tou nostalgií na Spyra. To jsem si moc nehrál na PS1, co my jsme neměli PlayStation 2. Nehrál moc her na tom v té době. Tak, teď už to máme všechno otevřený, tak si to tam hezky dřepnou. Ne. Životy. My jsme spawnutý vlastně, oh shit. Debilku, nehmatej na to. Ale to je jedno, stejně se spawnu tadyhle z toho šrajnu a rovnou si vlutnu tu svoji mrtvolu, takže to je úplně jedno, jestli jsem teďko umřel tady. Tak. Jdeme nahoru. Howdy, partner. Jak to tady Ježiši, to je ta obrácená část. No tohle je teprve píčovina. Z tohle jsem kvetl. Aha. Jasně. Vůbec nevím, co jsem udělal. Tady to je tak strašně zlý dole. Tady jste prostě ve obrácený tý budově. A ještě k tomu hromada pavouků a všeho. No nádhera. Symfonie tohle. Nevadí ti většinu hry hrát dvakrát na streamu i na YouTube, mě by to hrozně sralo. Ale jako, já jsem rád, že to takhle vidíš. Upřímně, je to, jako upřímně. Já s tebou souhlasím, jako je to fakt hodně těžký. Prostě hrát videohru, nedej bože, dvakrát za 200 000 měsíčně, jako... Hele, nezvládne to každý, jo. Co ti budu nalhávat. Nezvládne to každý, ale... Naštěstí já na to jsem ready. Já jsem na to připravený. Já to ustojím. Buď rád, že to nemusíš dělat za mě. Dveře na konci. Zase ty ninjové a ještě k tomu na těchto těch úzkých prknech. Padejte dolů, kundy. Chcete kouly? Žádná koule pro vás. Já nemám léčení! Tak to byl heal na úplně poslední nanosekundu. Počkat, není tohle už ten boss? Jo, vy to rozbijete a tím pádem se to otočí do normálu, ne? A když říkám do normálu, tak tím myslím, že se to otočí a je to snad ještě horší než předtím. Jo. Cože? Chceš mi něco říct? Prost. Špatný ten timing na to, abych tady zakástil něco. Boom, baby. Já myslím, že se nedostanu zpátky a umřu. 100%, protože mám strašně málo životů. Bych se měl portnout zpátky a nechat si ty souly, ale... Nic
myslím, že to už, teď už to, ne, teď to nestíhnu nacvakat s těma pavoukama v místnosti, takže blbost. Game over, man, game over, man. To je pás. Si ještě pamatuju. A se dá vyvíc nahoru. Jednoho to rozdrtilo. Dobrý jebejt. Já mám ještě spirita v zásobě, já vím, já si ošetřím ideálně na to. Tak. Portneme se dom. Tak. Jak se dneska máte mimochodem, hoši? Dneska jsem neměl. Dneska... Dneska... jsem neměl čas tady s váma to, s váma pokeca. A pozdravit úplně všechny. Tak. Jako jsme to obrátili. Tadyhle tudy má dolů se jde na toho bose, ale já nemyslím, že tady teď nebude nějak zablokovaný. Jo, a hlavně se to musí ty vole odevřít. Hlavně to musí se odevřít z druhý. Jak se bavíte s Fetim? Já na něj nemám žádný kontakt, hele. Já na něj nemám žádný kontakt, takže to... Jediný co to, tak na Silvestra akorát jsme si vyměnili ve přání do nového roku a to bylo všechno. A jinak samozřejmě za ty roky streamování tam byly nějaký výměny, že jo, kdy jako... Já jsem si z něj někdy udělal prdel, on si někdy udělal prdel ze mě. Ale nemyslím si, že by jako jsme někdy byli ty vole proti sobě, nebo aspoň já jsem to tak necítil, to jako to. Ani bych to nechtěl. Ty vole, ty jste jsou tak silný. To je hovno. Počkat, ono to není obrácený. Je to, že to není obrácený, když už to bylo předtím obrácený, ne? Celý projít, až když to bude otevřený. To se jako jakmile umřu, tak se to resetuje. To obrácení toho levelu. To je docela brutál. Nevím, jestli si to viděl, ale stojí to za to XD. Ty vole. Je to, jo, je to i dokud si neotevřeš další to, další zkratku, tyhle. Vojto, budeš mi dneska burger jak Rothschild? Určitě, jele. Ale o víkendu si musím zajet na nějaký jídlo, ty vole. Winterwolfe, děkuju za 50. Ví někdo, koho opravdu nenávidíš? Jako myslíš z YouTube scény, jako Twitch scény, nebo co?
pole, tady toho je kurva žádná stamina, nic. Nic nemám. Já tohle neprojdu, tuhle tu pasáž k tomu žabákovi. Tohle je fakt v hajzlu toto. Já jsem nemusel jít dolů, proč jdu dolů. Komedie tohle co teda. Jsem buď zpomalený od těch jejich pavučin, nebo tyhle mi sežerou staminu. Já to prostě neprojdu, tyhle ty ninjové v kombinaci s těma pavoukama, a ještě když se do toho přisere nějaký ten démon, no to je absolutně vražedný, já nedokončím ten level. A zase na druhou stranu, tady s tím jsem měl stejný problém, když jsem to hrál poprvý. Tady čupí. Nebo nemknout ten checkpoint, ať už tady tyjo mi z toho nejebne. To je taková sračka. No tam schválně nejde skočit, abyste to museli celý obejít. Hovadal. Zdravím pán streamer, za 4 dny mám výplatu, máme dáky sub goal, kapa. Sub goal, tak to nevím. Do prdele, ty vole. Vesr ti dává docela na prdelu hrdina v chatu. Ty vole, to tam je jeden ze tří lidí, ne? Navíc tu Vesr je triggered, určitě jsem mu nelajknul, vole, jeho mím s těma smopsama na Facebooku. Hnoji, díky za tu 50. Sub goal tady nemáme. Kde ovládat na klávesnici a na myši, ale když to vyšlo, tak to nebylo zrovna dobrý tady. Ale nikdy jsem to nehrál na klávesnici a na myši, když si to jedu. Já se fakt musím dostat už dál, já už chci dívej dostat tu žábu. Jo, ono se to odebírá hnedka tady. Kurva, proč to neřek hned?
mám vysokou staminu, ale on jako ještě právě... On místo toho, aby lehnul, ten asasin, tak pokračuje dál. Jako vždycky, bastardi. Dneska zase kratší stream, Pulse? Myslíš jako kratší ve stylu... Že teď zase budu do 4 do rána? No to určitě. Ne, hoši, dneska půjdu svědomitě spát. A já nevím, jestli usnu, protože jsem vstával strašně pozdě. Jsem vstával před streamem až no, kvůli tomu, jak jsem nešel spát a jel jsem k tomu doktorovi a tam zase byly další trable. Je lepší si koupit základní runio nebo i DLC? Já nevím, já jsem ty DLC nehrál. Takže s tím ti neporadím, ale mají stejně dobrý hodnocení jako ta základní hra. Akorát jsou prý strašně těžký. I oproti tý základní. Výborně. Tak. Tohle už je on. Nebo ne? Měl by být. Jo, boss fight. To je Pepe. Pepe Smoke, normálně. Tady jako ta originalita s tím jménem toho bose je tady zřejmá. Prostě se jmenuje Velká žába. Je to Velká žába, ale je to Velká žába. Mi tady normálně najebává. Artemis Hunter, díky za 14 měsíců, jaký smysl má platit stream, který nesleduju. Tak to fakt nevím, no. Ale asi furt lepší, než platit stream, který ani nevysílá. Bis Václav. Ale no tak, jako vážně, z druhé strany. Ty vole, já si nepamatuju, tady to musíte projít v tom správném pořadí, tyhle ty otáčející se stěny. To je za trest. Thank you.
Žabí stehínka budou. Nam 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 nam. Proč to musí takhle stupidně obcházet, tyvo? Tady prostě není jednoduchá cesta k tomu boss fightu. Tady to musí udělat co nejotravnější. Aby to byla ta správná prdel. Mám jenom jedno léčení, to nemám šanci ho dát. Tohle z toho hňupa. Ježiši, jo, mají bomby. Ty vně vybombí takhle luxusně, ty bastard. Resident Evil 2 demo už je na storu. Jo, má 8 giga. Takže bych si to zahrál už teď. Uf, jako je hezky v jednu ráno. Necháme si to na večer. Abych na to byl hezky fresh. To je bastard. Takový on ty bomby hodí i pod sebe? On je hodí na dálku, ale pak je normálně má i pod sebou, když já k němu ještě nalítnu. Taký bastard. Kolikže je subs, nejde noční robot, ale hnoji 4300 něco. Easy, nabídni si Vojto, žába ty vole s cigárem, easy. Nightbot nějak nefunguje, no. Mrtvý, on začne tímhle s tím skokem vždycky. Teda na poprvý nezačal, teď to dělá. Furt.
Au, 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 au. Jo, aha, ona ta, jo, ono se to, to je výbušnej kunaj. Už to vidím. Ty vole, on mě chytnul v té elektřině. To není cool, to vůbec není cool. Lione, díky moc 10 nových subů, který si tady právě dropnu, děkuju. Kuzu tier 2, pane. Teda tier 2, co to melu. Tier 2 tady hodil někdo jinčí. Lione, díky za 10 sub, který si tady rozhodil. Bacha na ten první skok. Jasně, a teď zrovna nebude skák. O! Dobrý. Bastard! To bych vždycky dá ty vole ty dvě rány, když nemám staminu. A to je všechno, co potřebuje. To prostě stačí. Lione, díky ještě za dalšího saba pro Mizda Mike. Děkuji. Hello, some kid. How you doing? Would you like to play Gmod sometime? I don't think so, man. But thanks for the offer. I think that is skill, I know. Vyjebanou žábu konečně. To to netrefilo. Wow. To nevím, kde se to teda zaseknulo teďko ty, ten efekt zpomalovací, ale netrefilo ho to. Hraju všech bossů ten samý soundtrack a... Ty vole, tak to nevím. Ale jako je tam hodně to, no. Tam hodně ta znělka. To je battle music prostě, ale některý má i svůj vlastní. Hmm.
vole, tak ten je. No mě prostě, jak nemám tu staminu, tak mě prostě vylízne jak nic. Kdybylo to ještě bude trvat, nevím, já to udělám jinak, tyvo, já vím, co udělám. Slabina tý žáby jsou blesky, já mám blesky, tyjo, to bych mohl. Já vím, co udělám. Já vím přesně, co udělám, hoši. Pomenaně jako opravdový muž. Stamina regen. Na celý dny. Chci se mě zabije na ránu. Ale on normálně... Ale to k tomu ani nedojde, aby mi dal ránu. Že budu tak rychlej. Beru zpátky, špatný roll. Do prdele, vole. Že ho to netrefí. Tohle si to teda nechápu. Ale jako mělo by ho to normálně trefit to kouzlo, ale já ho prostě minu. Já musím trefit obě dvě. Že no hit runy fungují tak, že oponent netrefí za celou dobu tebe, ne že ty netrefíš oponenta. No tak by to mělo fungovat na papíře. Ale ta realizace je horší. Pane Cryptic Creature, díky za toho novýho Twitch Prime suba. Proč máš ve sledovaných Miu Khalifu? Se občas dívám na Miu Khalifu, když streamuje. Ona už teďko moc nestreamuje, ale když streamovala, tak jsem se na ní občas díval. Ona byla docela jako, ona byla upřímně docela vtipná. Do prdele. To je takovej zmrt.
Máš tam spell, se kterým se hned oživíš s minimem životu, hodí se, když si hold, když si na jeden hit. Nevím, kde tam je. Zmáčknu špatný tlačítko, já jsem zmáčknu normálně to kolečko místo ítka na úskok. Do prdele, vole. Pepe se nezdá, no. Cryptic Creature X do novýho Twitch Prime Saba a Krusty tady hodil stovečku. Mám permaban. Ukáž. Co si ho dostal, ty vole? To je blbý. Prosím, ať ho to trefí. Ne! Prosím, prosím. Prosím. Close. Velice, velice close. Tak. Krásný tady, díky za toho nového sava, děkuju. Ale počkat, nějaký nový dojo. Way of Warrior veterán a Way of Onio veterán. To je důležitý, protože to nám umožní koupit nějakou novou magii. A tohle nám dá nějaký nový útočný ty. Ok, to dáme 100 pro, protože budeme mít dobrý věci. Skočím na záchod, hnedka jsem tady, chlapci, ok? Já si tady, jdeme si dát tadyhle ty tréninky. Jo, tohle nám odemkne nový bojový schopnosti, pro, hlavně pro sekeru a pro meč. A musíme ale nejdřív porazit Senpaje. Ještě jednou porazit Senpaje. Konkrétně. Destiny 2 stream kdy? To nebudu streamovat Destiny 2, sorry. Ježiši, ten bude ty vole. Je na něj nejlepší taktika. Brát vždycky ránu. Takhle uskočit. Ránu.
A takhle furt dokola, dokud ho neujebete. Jednoduchý trénink. Ou, ty to nezakřik. Prdele. Jak si mohl vzít ty vole tu zbroj na sebe? Já jsem chtěl ten set toho rudýho démona, ale já na to nemám to, já na to nemám ten skill dostatečný. Tak, tohle bude vypadat jak totální kokot. Já jsem měl vlastně tohle, no. Tohle z toho. Šedý ty bonusy, takže je nevyužiju, bohužel. Tak, dobrý. Bulldozer, dík za toho Twitch Prime Saba, děkuju. Nic není špatně. Kromě toho, že dostávám přes držku. Probodnu dřevěným mečem. To je brutální výcvik. Tak teď jsem v prdeli. Nesmíte nechat od něj vzít všechnu staminu, protože jakmile nemáte staminu, tak vás okamžitě jde sejmout. Misoxuík Saba pro Edesáka. A Affected nás tady hostnul, děkuju pane, děkuju za hosting. My tady dneska hrajeme Neo, hra podobná Dark Souls, akorát víc a získá. Nicméně, velice podařilo. To je fakt nejjednodušší způsob, jak ho umlátit, dělat furt tyhle ty silný útoky mečem z vrchu. Ono by to asi šlo i sekerou. A on vždycky prostě dostane úder. Dostane na chvílky zavrávora. A repete. Ne! To je takovej zmrt!
do prdele. Ty plešatej bastarde, vole, nesr mě. Já ho dám. To dneska, jak jsem jel z toho Liberce, jak jsem si říkal, že ty vole, že na to seru a snad půjdu do kina, protože v jednu odpoledne dávali toho novýho Robina Hooda. Ale pak jsem si říkal, že spánek je ty vole asi lepší než ten film. Vlastně. To je zmrdlně džebejtnul na to, že nemá staminu. Mohl jsi spát v kině? No jo, no, ale doma to je levnější, že? Ha! Dobrý. Byl už někdo z vás na tom, na Robinovi? Jsem nekoukal, kolik to má na CSFD zatím, protože už to viděli určitě lidi první dva dny, už to je v kine. Co znamená jebejtnout? To je, že bait a jebait je vlastně jako návnada, že se ti chytne prostě na návnadu. Že ty ho hezky nalákáš a on ti do toho vlítne. Chystám se v sobotu. Nevyplatí se na to jít do kina. Aha. Dožo, tak teďko ještě tu magii.